Srst ve městě. Tak se jmenuje výstava mladé umělkyně Markéty Hlinovské v Colorado Mansfeldském paláci. K formálním znakům její tvorby patří takové poměrně realistické zobrazování zvířat. Ovšem tím hlavním vnitřním tématem je konfrontace světa přírody právě reprezentovaným těmi animálními bytostmi a světa civilizace, kultury reprezentovaným člověkem, který člověk vytváří. Inspirací je zvíře a architektura. Autorka se v části výstavy nechala inspirovat úchvatným prostředím barokního paláce. Jsem víc a víc chodila se do paláce dívat a nasakovat atmosféru. V tomto případě se Markéta inspirovala tím zlatým architektonickým dekorem, který je tady právě třeba v tom prvním patře Piano Nobile, a do toho architektonického zlatého dekoru umísťuje ta svá zvířata. Když se lidem řekne, že tu uvidějí zvířata v kontextu města, v kontextu civilizace, jak se s tím zvířata vyrovnávají, nebo jak já si myslím, že se s tím zvířata vyrovnávají, že tu uvidějí prostorovou instalaci a zároveň i obrazy na zdech, zvíře versus architektura, člověk versus zvíře. Výstava v Colorado Mansfeldském paláci potrvá až do 7. října a je doplněná i o doprovodný program nebo workshopy.